Tak to je na tohle těžké odpovědět, protože jsme po dvojicích na pokojích a... My zrovna chodíme. De facto asi... My chodíme rozdílně spát. Jiras jde... Já jdu třeba později, a Jafa chodí strašně brzo. Tak třeba v 9 už je zvyklý. No, my s Buchtičem, my si hodně povídáme. Takže my chodíme jaký? Kolem 12. no. Takže brzo úplně. Cože? Možná i díl. Jednoznačně, co vidím, tak asi mladí, no. Tam vidím takový nějaký... Mladí co? Si to užívají. Moje to celkem pestrý, no, kluci. Ty si užívají, no. Zřejmě dobrá váha, no. To nemusí řešit. Dobrý testy. No, ale jsou v pohodě. Cedia se toho moc nebojí, jo? No, Cedia, Heloš. Cedia. Jsou takový. Tak Cedia si dá občas možná i 3-4 talíře. Ale nepočítal jsem u toho. Heloš je jak proutek, že jo, tak si tak může. Bát ne. Nečte bát v autobuse. Bát čte. Ale já taky mám knížky, ale nečtu. No, já jsem si vzal taky dvě a asi ještě jsem nepřečet ani řádku. Jako všichni tady máme asi hodně knížek, ale že by tady byl vyložený nějaký úplně čtenář, to asi není, těžko, nebo? Spíš PlayStationář. PlayStationář. Těch je tady dost. Kdyby se zeptala na PlayStationáře, tak těch je tady hodně. Já jako de facto nečtu nic. Já poslouchám audio knihy, takže... Já mám rozečtenýho Jurgena Kloppa, trenéra. Wow. Větší borec. Pak mám, pak mám. Jaká trenérská citace? No, já na poslední četl Ibrahimovič. Ten je dobrý, toho jsem měl taky. Jednoznačně. Třeba 20 hodin, 24. Jednoznačně. Vůbec. Jo. A to vypadá, že ukazuješ na mě, ale. Vůbec. Ukazuješ na Jafu, ne? No a tak to oba dá. Já taky takhle, no. A tak se podívej na tu pěšinku Jafovo, ne? To mluví za všechno. A je to prostě pěkný kluk. Co ty? Nic neříkej už. Wow. Maria, to bude. Jo, asi fanfára. Já jsem taky aktivní, no. V tomhle tomu. On chce mít hodně followerů právě. No, to hrozně, no. Potom jdu. To je můj záměr úplně. Tam ty mu se to líbí, ale žena nějak s tím má problém. Doufám, že to neuvidí. Ne, to neuvidí. Ne. No, tam vzadu v autobuse. Tak to je pětka, no. Poznej, Bart, Robo. A vždycky hledají ještě čtvrtýho, no. Nějakou kavku. Jo, koho berou. To jsou karbaníci, no, pěkný. Takže asi tyhle. Postel. Po obědě postel. To je nejlepší část. Jo, tak asi regenerace. A pak regenerace, no. A pak prostě klid. Mohli jsme říct třeba aspoň jiné než na hřišti, ne? Že to máme. No, tak... Ne? Ne. Ta postel je dobrá. Já už byl. Taky jsem byl. Já jsem ještě nebyl, takže já to propůjdu. Hotovo? Zaplavat. No, já byl dneska. Jenom jim plavat.